Jistě, že jako ty vole, teď úplně ty povinnosti mě trefí do té palice, že jo. Třeba přijet. No, tak jako, tak to jsem chtěl, že jo, tak to je jasný, ale... Ale ty vole, no, jako něco mě zastavilo, že jo. Good fucking morning, bio, Nedrik je tady. Čus Nedriku, co tady děláš? No streamu, ne, ty vole? Dneska jsem tady dřív, vole, si furt stěžujete, ty vole, že chodím pozdě, tak jsem tady dneska dřív, a co jako? Tak, zabanuju Caitlyn, to je půl Tristanu. Program je v titlu, to jdu ještě hodit na FB. To jdu ještě hodit, udělám až v 8 nebo něco. To je fake, nevěřte mu, to je fake Vojtěch, reálný by nikdy nepřišel dostatečně včas. Imposter. Ale je fotbal more, no, ale mě to je v píči, jako, já, mě reálně to vždycky bylo uprdele, já jsem vždycky streamal, když byl hokej, když byl fotbal. Všechny předchozí roky, seš tady ty vole poprvé v roce 2021, nebo co, kurva? Fakt normálně, ty vole, některý lidi, jak kdyby tady byli ty vole poprvé, seriózně. Bra, kde je Ratchet? No, tak ten není v title. Pěkný. Jo. Už mám Caitlyn. Teda Caitlyn. Tristanu. Co to kurva je za requesty, ty vole? Já jsem doslova live jednu sekundu. Chceš Luxku nebo Lulu? Co se ti bude líp hrát? Minule nám to šlo, teďko minulou hru nám to šlo docela dobře s Lulu, takže... Prý Dino Crisis. Dino Crisis bude zítra, protože Tomovi se to hodí zítra. Plus tady mám rozjetý v emulátoru. Tu neznáš, díky za 16 tisíců, děkuju. I Senju, díky za a Gifted Saba. Pro Korze, děkuju ti. Co je Rakec? To je zkrátka pro rakovinu, tak abych mi dostal ban na Twitch. Hail to the King. A nebo pro League of Legends. Sonio, dík za 13 tisíců, vítej back, čau es. No intro dnes, intro je ve 20.00, však to je v titlu všechno. Ty vole, kdo se to objevil? Lulf jinak přejí krásný. Oficiálně jsem vyučená, to mě poser, tak to je docela achievement. Víš co, já ti giftnu Saba. Já ti giftnu Saba jako ocenění tadyhle z toho studijního výkonu. Cože? Ale to není kvůli tomu, že to je holka, lásko, to je protože... Prostě já jsem nikdy nedostudoval, tak si to projektuju na jiný. Ale já si ho kupuju a mám vysokou školu, to bys mi ho měl taky kupovat každý měsíc. A ty nepíšeš do chatu. To je pravda. To za prvý a za druhý, si ho máš kupovat, aby si podpořila svýho přítela, ne ty? No teď to dělám. Tak to má být. Mně dneska skončily zkoušky, no to je dobrý. Tak moment, tady to switchnem. Čus zmrdu si. Čau zmrdu si. Čus toho Tomi, čus Nedriku, čus Arkanine, čau Wes, čau Slavma Kingante. Kurva, to je tak, nevím proč to je takto, posílám ti 1000 měsíčně, fakt Tomáši, reálné. Ty seš Tomi, co posílá vždycky ty 3 šestky, hovno. Čus Grupre, čus Mahrizi, čus Aizinci, čus Darpebixi, čus Kašpi, čus. Čus všichni, čus Koloušisko. Deadnik si jich za 8 měsíců, děkuju. Ondrej si jich za 14, Mickey dík za 70. První doníčko dne. Ty vole, kdo se tu objevil? Já. Příjemný večer, hair streamer, Dat Shefy. Sonio dík za 13, děkuju. Plague Tale byl oznámený na PS5. Jakože enhanced verze, super. Já se těším na tu dvojku. Asko, proč jsem doslova auta, co ti jezdí pod barákem? Když si zavřu okno, tak umřu. Ne, to si nezavírej, já vím, jaký to tam máš. A prdel pozná středověk. Koncept peněz. Kašpi hodil 71 korun. Koncept peněz? Nice. Dohazuje po jedné koruně, nice. Koupí odlučněný byt, jako máš ty, a tam ještě větší vedro Nedriku. Plus odlučnit. Víš jako, že to by nešlo. Máš bordel na ksichtu? No, to je léčivá mast. To mi prodala Abigail z prvního zaklínače. Prodává mast.
A vůbec Nedriku, ty na mě ani nemluv, ty vole, včera si hodil 50 gifted subů Herdinovi a mě tady budeš backseatovat, co mám ty vole pořídit. Není náhodou volný byt vedle tebe někde? Hahaha, díky, že jsi mi to nahrál, abych ji přestěhoval do Liberce, nice, máš to u mě. Zase lolko, podívej se na title, i kapslokem. Do té doby máš permaban. Počkat, ty máš nekopara wallpaper, ok, tak ty máš jenom timeout. Dobrý. Proč jsou zase, proč je se celý chat zaspawnovaný, je tam mňau mňau mňau. Jo, ha, ona je kočka. Tak. Explozivní charge, tohle. Lásko, budeme hrát tak dobře jako minulou hru, ok, aby to teďko lidi viděli. Díky Arkany, ne, za gifted suba pro hoprepa. Oh, přijíždí hype train, moji hoši. Chat, víte, co to znamená? Je čas na Agr E. Ty máš Nemo skin? Je to Nemo skin, ne? A já mám draka. Hezky to začíná, nekopara wallpaper, mňau v chatu. No, jako... Schyluje se k tomu pátému dílu v létě, no. Kde jsou kočko kluci. Lásko, můžu hrát ten díl, kde jsou kočko kluci. To bude totálně gay. Choose Cartmane. 15letá Eagle, o můj bože, co to je za hru? No, já ji zdrtím. Uhní, kočko. A manci, ty ňoumo, měl si hodit 72 korun, tak snad máme nějaký pravidla, ne, na tomhle tom streamu. Já jsem ta 15letá Eagle, super zmrdu si. A tam není napsáno 15letá Depressed Radiohead posluchačka Eagle. Zase si to popletu. Idiote. Děkuju manci za 80 korun, ale teda jako jsem zklamaný, no. Sorry, když jsem to posílal, chtěl jsem 79. A to by bylo taky blbě. Spoza 72. Přihazuje se po koruně, pravidla jsou jasné. Ty jsi to úplně zničil a už se nikdo nemůže účastnit o pičácký hry. Sensiku, díky za 5 měsíců, čau es, bráško. Ty oni jsou ty animovaný sub emoty, já budu muset přidat ty vole nějaký Cancer Agr E. Výborně, jako první kill, to vždycky dám vidím. Už ta kočka není zalezlá, ty utíkaj se. Ah, to pálí. Jo, lásko. Dobře! OMG! Jaký sick ass kill. No, ještě tady les ten tam. No, tak to je debil. Musíš to dorazit. Nej, mám. Yes, mám kill. Woohoo! To je debil, tak to jsem neviděl. No a ne, kdybych ho zabila, tak jsem nevypingoval. Lásko, lásko, řekni celou Svarta pastu teď. Nebo tě už nemiluju. No, unlucky, jo. Takže nyní hledám muže. Tak to budeš mít docela rychlý, protože jsi to právě řekla doslova Twitch chatu. Ale co tam dělají ty vole? Tak to doufám, že se kouká Michal z Wormonku. Co? Ne, nekouká se a máš zákaz jít na party i na Madmon grilovačku. Prej, nebudu farmit emoty, když to zapneš. Prej, já nevím ani, co to znamená farmit emoty, já neznám ty tvoje Twitch výrazy. Jakmile to zapnu, tak 5 minut trvá zápas, ani ne. A už, Michal Forsen CD. Já bude to flashnula do stěny. Když lásko má, ještě jsem tě zachránila. Já jsem se zachránil sám tím epickým jumpem, ne? Ne. Aha. Já potřebuju ještě 50 goldů na Quiver. To je blbý, no, mě nás budou zónovat, když nebudu mít teďko životy.
Tady šako. To mě boje určitě tu red divenou ten kokot. Tak, už mám prachy. Teď to musíme pushnout, aby jsme mohli jít back na reset. Ten šako je furt nad náma. Ta klaunovská sračka. Čte če Vojtech, nečtu čet, teďko ne, teďko nevíte, že se snažím. Já se nemůžu tady strapnit, ok? Já se nemůžu strapnit před budoucí matkou mých dětí. Ti furt bere farmu? No ty kopojený to řekni, ty vole. Já nemůžu. Však mám tři. Kdo to řekl? Cringe kapslokem. Já vím, Darmy. Já komunikuju prostě se ženou. Je to totální cringe, ty vole. Tohle by ninja nikdy neudělal, ale prostě občas musíš, no. Forever Nobody, díky za 29 měsíců, děkuji, těším se na zaklínače, zajímal by mě Loco, Black Hole nebudu, čte Denisa chat, ona má jenom jeden monitor, takže ne. Co lžeš? Teď máš jenom jeden monitor. Však mám tady připojenou telku vedle. Ty počkej, ty máš chat na televizi? No nemám, ale můžeš si ho tam zapnout. Nemám, ale můžu. Stačí jedna noc. Zlatko, já dostal právě 700 a za to se normálně svlíkám. Můžu se svlíkat? Já jsem teďko dostal jako... Řeknu, že nebude to mít dost nějakou váhu? To nás se učí rychle. Tak jako tak musíš do války. Moje pivní parta je s tebou, Leolide. Ale já teď nemůžu Cartmane, já jsem na bázi, teda nejsem právě. Špůl na bázi. Cartmane, díky za 700 korun českých. Top dono dnešního streamu. Bude to mít nějakou váhu. Cartman píše nemusíš, tak dobrý, jak já se nemusím svítkat láska. Donátor to po mně nechce, takže v pohodě. To je ale skvělý donátor. No, on tě respektuje. Ale já musím prostě nějakým způsobem se bránit tomu lízání uší. Ty jsi o tom mluvila, než jsme pustili stream. To není pravda. Co si myslíš o Amourant, lásko? Ježišmane, to já nemůžu říkat. No pravda, vlastně jo, no, my jsme live, už to neříkej to radši. To byla bomba. Jo, plejtíče, 160 goldů. Lásko, jsi tak dobrý support, že ty odejdeš, abych získal všechny prachy z toho plejtu. Jsi doslova minimálně platina. V mým srdci. Stejně jako seš platinum blond, tak seš platina support, podle mě minimum. To už nejsem platinum blond. Jak nejseš? Už to nemám bílý, že jo? Ok. To jsou komplementy 21. století. Čet, ale jo, prosím vás. Když to funguje, tak to funguje. Navíc stejně, tady prostě jakoby já stejně mám tu úroveň prostě fakt sníženou, že jo. Já si říkám, na koho to zalítnula, tak dívá. Já ho odpálím do prdele. Oh. Hezký, lásku. Tak to byl takzvaný dvojitý zářez. Právě teď. Ne, neumírej! Dobrý. Krásná práce. My máme celkově sníženou laťku, že jo, protože... Já jsem Denisu zbalil na Lighthouse, takže... Proč to veřejně přiznáváme? Ne, tak třeba jako, to je otázka, jestli je to horší pro tebe nebo pro mě. To je pravda, no. Doslova Adam Kajumi nám pojede za svědka, to je čistý fakt. jo, už mu volám, miluju toho kluka. Si dubek, já mám 2 litry. No tak pojď. Vidíš moji farmu, lásko? Wow. Ona mě trefila, to je dívka. On tě Pepa učil komplimenty. Hele Pepa, já jsem s Merus mi dneska psal, že Pepa prej dneska nepřijde vůbec na stream, potom jaký dis dostal od Denisy včera.
A že jako teďko zpětuje svědomí. Benzo, dík za 3 měsíce, děkuju ti. Cherry, dík za 11, děkuju ti. Cartman, dík za 700, Marti, dík za 5, Leníku, dík za 29, Elfíčku, dík za 15, děkuju, děkuju. Dáme, my dáme tak 2 hry, Loka, pak dáme Memes, Pockets, vaše klipy, Livestream Fails, pak jdu dohrát Zaklínače, a pak ještě asi v noci, jestli tyhle dám nějaký lolečko. A zítra už budu mít ready pro Tomíka Dino Crisis, protože zítra má Tom. Zítra má Tom volnej večer, takže se tady bude moc dívat na hru, kterou si zaplatil asi tak 2 měsíce zpátky za 50 do no. Takže to musím udělat, že jo, chápete, že jako jsou nějaký pravidla. A pak jdeme lovit Adama Fenhara. Já myslím, že tvýho bratra, tvýho bratra volil Adam Sandler, to by byl zajímavý plot twist. To by byl hodně zajímavý plot twist, ale... Bylo to přesně tak. Adam ho viděl a říká, jsi to ty. Hej, zmrdu si. Denisin bratr dneska potkal Adama Sandlera a má od něj podpis, chápeš to? Sice neměl TF triko, ale prostě doslova ho potkal v Praze. Představ si prostě nebejt ten člověk, co se potká s Adamem Sandlerem, ty vole. Můj den je zrujnován. Ajajaj. Jej, to rozpočná nějak brzo, ta čůza. Utečeš? Jo. Já odpálím Kaisu a jsem dobrý. Je docela dost nahitovaná. Ale já ji tady nemůžu kajtit, bohužel. Ale Echo by jí mohl ještě vzít. No, tak mu bych pomohl. Jdu. Ona je rychlá, to chyba, on jí dá, to je polý. A dobrý, tak to dopadlo ještě dobře. Triple kill! Díky, Echo. Díky, můj homeboy. Send me to outer space to find another race. Doslova ti Dino Crisis trvalo zahrát tak dlouho, že zítra už budu plnoletý Vojto, chudák Tom. Ty vole, ale Tomovi to nevadí, on mi psal zase Vojto. Na druhou stranu mě slíbil, že mě vezme na zlouzinu a kým to nějak trval, takže... Kdo to slíbil? No Tom. Cože? No nějaký, taky mu to nějak trvá, hele, abych to nehrála, dokud mě tam nevezme. Já jsem silně proti tadyhle tomu návrhu. Jenom když vezmete Michala spolu, aby hlídal tomu. Ty bude zatím dobrý tady na botu, no. Tome, za 50 dono můžeš zjít Denisu na zmrzlinu. Povoluju to. Takhle mě prodal. No tak Tom má teďko tu přítelkyni z východu, tak Bůh ví, jak to tam chodí, že? Se jenom přizpůsobuju těm zvykům, který... Hele, a co kdybys nám třeba šel pomoct, ty se tady farmíš prostě. No, tak já jsem dobrý v late gameu, já se musím nafarmit. A dost. A tady jsou playty, lásko, posledních 15 sekund. Já jsem se tady prostě zapudila. Posledních 15 sekund, ne, nechoď sem, já chci všechny prachy. Slychám často tuhle větu. Ok, a dost, lásko, to ode mě nikdy neuslyšíš. Co můžu koupit? Rapidní fire kanon. Už je tady Pepan. Lásko, pozdrav Pepu, ať není to, víš co. Ahoj Pepo. Určitě si jednou najdeš slečnu. Ty píčo, doslova teď dostal takovou dávku houpy já. Pepo, moje máma říkala, nikdo nezůstane sám. Takže si možná koupíš psa, ale budete mít rád. Angela, díky za gifty, celá pro Pekrmana, šéfery, díky za 11, děkuji.
Je Pepa, mě tam nevíče růstky, já to ani nevidím, protože nemám... Co to tím, kurva je za emote? To je Agr Pleading Face, co je za problém? Co mi udělal Pepa ten emoji? Ej, za... Tu kajsu, dnes. Katarina k nám nebacha. Pojď zpátky, pojď zpátky. Du. Však je to cute emote? Jo no. Jestli máte stížnosti, stížujte si Pepanovi. On nedostává dostatečný náklad, prej. Emoty od Pepy jsou zločiny proti lidskosti. A co je Force and Fur emote, mi řekni. Už je tady, lásko, pojď. Tak to byl teda epický gang. Force and Fur je taky ode mě. Ne, asi Pepa byl ten, co to submitnul, tajný plot twist. Good fucking morning, bajové. Ví fury, vítám a fury, če? Ty boj, já pušnu tu turetu, lásko. Oh, jedu. Je, oni nám utekli. No, máš pingovat takhle SS. No, každopádně, co to Amourant, lásko? Co si myslíš o takovýhle 8-hodinový šichtě? Zvládal by si 8 hodin lízat ucho, ty jo? Můžu se zdržet komentář? Pane, koukám na vás už od doby, co te nosil masku, děláte každý den požehnaním, děkuji, dělejte to dál, prosím za to, a jochat, vaše mamy jsou moje. Wow, to není moc excusy, ale finish teda. Slay, díky za gifty, celá pro legendaryse. Lakere, díky za 59, děkuji ti kamaráde za tvoje dono a pěknou zprávu. Podle mě, kdybych takhle dlouho lízal to ucho, tak dostanu opar. Tak, ještě 300. Takže komu si lízal ucho, Vojto? Jenom tobě? Nespomínám si. Já si na to teda pamatuju. Ne, vy tam zase umíráte. Běžím, dobře lásko. Šako dostal epický troll. Já toho Thrashe zabiju. Nepojď. Jaj. Bum bum! Zachovej si ke každému úctu. Kola spinning, když tam kopu trojku. Bum bum! Já jsem zase mysnul klanu. Chci jdu koupit item, mám 2,5 litru. Pojď na nový Fast and Furious, já už jsem ho viděl. Já už jsem byl na předpremiéře v Cinema City, že jo, lásko? Cinema City, ne Cinestar, ok? Pozor, velký rozdíl. Vojto, kdy přijde Doom Socha? Chat! Teď, než jsem pustil stream, když jsem byl už ve hře s Denisou, tak mi dorazily ty Doom helmy z 93. a mám je zabalený. Takže bych mohl udělat live unboxing. Mám ji tady. Takže si ji budu moct dát vedle svojí Doom Eternal helmy. Mám tady tu druhou, co si objednal Lukáš. Super, ale kdo se ptal? Moderátoři, permaban bohouše 54. Permablok asi.
Jajc. Kde je ten zasraný šel? Fuck off. To bude určitě super ta helma, tyjo. Budu mít konečně helmu z 93. OG design. Budu moc dělat, jaký jsem hipster. Umří, kočko. Co chceš, Kaiso? Pocit. Teď padni. Tak, tak se mi to líbí. Červíte ty pleje. Dneska mám narozky, popřeješ mi. Speed Eagle, přeju ti všechno nejlepší k tvým narozeninám. Nechť máš dobrý, klidný, láskyplný život. Asi zdravý. A to je poslední, komu přeju, protože jakmile se vždycky objeví jeden, kdo má narozky, tak si najednou všichni vzpomenou, že mají narozky a začnou mi lhát, jenom aby mě vybejtili. Mám narozky, popřeješ mi? Ne, nemáš, mejchare. Lháři. Uj, to dneska jsem udělal závěrečky. Nice, Skarder, dobrá práce. Jsem na to je pyšný, bro. To začíná být nějaký vedro, asi si svíknu do triko, přece jenom. 5-0, já mám 180 farmy, oh my god. No to je hezký, lásko, ale co kdybys nám někdy pomohl, co? Ti pomáhám. Od toho mám těch 5 kilů a 5 asistů. Jsou 4 na midu. Si dá bacha na Hukando, bojím se tý Katariny. To je debil ten Kain. Ježiš, není to Kain z té minulý hry, ten hrál podobně tragicky. Srovnej si tu ženu Vojtl, Keikou na V. Čet, hele jo. Mně stačí, že mám uvařeno. Za sebou, za sebou, za sebou. Já vidím. Au! Mal fight, pojď. Ty vole, doslova dostal zrychlení, o můj debil. Bože. Pojde, já už mám teďko infinitu, jak už to půjde. A pek, že jsem umřel, tyjo, to jsou dobrý prachy. Země. No teď tam běž, ty. Včera se jim musí vítat, nejde z takový vedra, si dělám prdno. Za to mě je vedro. Tobě je vedro, lásko? A můžu ti s tím nějak pomoct? Můžeš, no. Co nabízíš? Já si vyberu schválně. Si tam máš víc možnost. Já bych, kdybych teďko k tobě přijel, tak tě schladím. Ale jak? No. No. No jako šoupnu bych tě do sprchy, no a udělal bych ti waterboarding. Mhm. Já bych přijel, lásku. Nejdříve bych tě vysléknul a pak bych vzal kostku ledu a přijížděl bych po všech tvých hříšných záhybech tvého těla. Wow. Takže když je přijedeš? Sem ješ mi splaskne opar. No konečně. Woo! Jo, Vojto, pokračuji v tom roleplay, už skoro jsem. Okej, dobře. Lásko, možná tohle necháme být.
Možná se soustředíme na videohru raději. Já stíhám všechno. To je pravda. Je. Flešla? Ne. Ježiřívali, ten Malphite je kkkt, to je neuvěřitelný. Musím furt safeovat. Později, děvko. Drakogry vodil 5 darovaných sabů, chat! Kdo teď nenapíše Agri, je zrádce režimu a dostane permaban. Prostě samo, dík za 59, čau esbráško. Pane Mrkev, dík za 18, Slacy, díky za gifty, co a pro legenda. Tak, co teďko? Postavíme Lorda Dominika. Oh my god, to bude damage. Dneska jsem tady brzo. Já vím, chat, já jsem se rozhodl, že vám udělám radost tím, že s váma tady budu díl na streamu. A teď je jasný, že teď samozřejmě spousta lidí napíše: aha, tím si mě spíš nasral, lol. Radost by si mi udělal, kdyby si vypnul stream ve 2020, lomao. Ale já jsem si řekl, já jsem dumal totiž odpoledne, co by udělalo mým divákům radost. No určitě, kdybych udělal stream, kde zahraju jak lolko s Denisou, tak dohraju Zaklínače, tak ještě zahraju třeba nějaký noční lolko. A zítra zahraju retro hru, kterou Tom chce už 2 měsíce. A užijeme si krásný víkend. Tak, ale Ekouši, dělej něco. Jdu. Já jsem to jumpoval. Poc. Woo! Já jsem zvíře. Momentálně v této hře jsem problém. Jsem trošku problém. I am currently a problem. Už to jede. Bum bum bum, ty jsou úplně v prdeli. Druhý inhibitor, 10-1, chat, mám 10-1 za Tristanu, to je nejlepší hra podle mě za posledních 5 dní volka. Kde jsou moje, kde je můj tleskající emotikon? Kde bude oslavovat moje úspěchy? Katarina. Ale ten Malphite je dobrá. Jenom. Papa, později, děvko. Oh my god! Já jsem zvíře. Jo, ty a další dva hráče, co ti stojí za zadkem. Ano, lásko, já bez tebe bych nikdy nebyl tak dobrý. Bez tebe bych nikdy se nenafarmil takhle na botu. Chudá si supportě prostě. Kurva. Takhle to má vypadat. Škoda, že nehrajeme rankedy, no. Protože se bojíš. Ale dobře, dám ti GG a srdíčko emoji, OK? Hm? Co to je, Pepane, za odkaz? Jsi čurák. Ty úplně miluješ ten snímek, viď, ty vole. To je prostě úplně perfektní na ty reddity. Jamie. Oh, já jsem znovu Mastery 7 token na Tristanu. Já jsem dal 33 000 damage. Oh, jsem takový fire. Lásko, jsi skvělý support, chci říct samozřejmě. To byl Imgurling, oh my god, ty vole, na to jsem neměl klikat. Ale já věřím Pepanovi, že tam, že ten, že se to nepromění na ptáka. Moment. Si odevřu Champion kapsly, abych získal nějaký esence. Kolik mám těch Tristana? Kurva, já mám tady 7 token. Mám 2. Ty potřebuješ 3, že jo? Tak ještě jeden. Vendo, díky za 54 měsíců tier 2 sabu, díky za hodiny zábavy, sudety povstanou. Dat šefy, sudety povstanou. Bude ten unboxing? No jako bude, ale až odehraju lolko. Ještě jednu hru, chat.
A pak jdeme na memes, intro, livestream fails, podívám se na to Doom helmu, pak dohrajeme Zaklínače. A pak, kdo ví. Dneska dostal Ninja Rage Quit Roast od Code Miko a je to juicy. Ty pičo, na to se musím podívat. Intro, Resident Sleeper. Dobře, Pepane. Tak odejdi a přijď v 8. Teda v 10. Ve 12. Dnes se jde spát hnedka po TST, že já ji posílám do postele už. Co? Už tady nemůžeš být, lásko. Ty budou vulgární výrazy zase. Aphelios, Pepela, ty byla Aphelia, nechci. Já nechci, chci odevírat tu krabici, já vždycky jsem nervózní na streamu, když odevírám krabice, plus mám jenom trenky a mohl bych se asi říznout do prstu, co mi děje furt teď. Right. Ajajaj. To je Parkinson. Lásko. Mně se prostě klepou, mně se klepou prsty. Když odevírám vždycky ty sběratelky a ty cenné sošky, ale víš, na co se ještě klepu? Na tebe. Got him. V tom nádechu je vždycky slyšet prostě a jednoduše je ta chvilka, kdy prostě kalkuluješ plusy a mínusy, jestli to prostě stojí za to utrpení. No ale pak si vždycky vzpomenu na ten like, no, už si říkám, co ty no. S kým tohle zažiješ? No. Budeš Dravena, veď? Ne, Caitlyn, teda Caitlyn Tristanu. Však jí máš zabanovanou, ty. No tak jo, tak v tom případě. Ty pičo, Jin. Jak já ho nenávidím. No a trash do toho. Asi budu plakat za to. Tak beru Dreama, no. Obdržel jsem tvojí Agar Sleeper samolepku od Madmonku, nádherně se výjímá na mým skle. Tyhle, dneska mi zrovna něco říkali lidi z Madmonku, že nemám něco líkovat. A už nevím, co to bylo. Děkuju Imuko za 18 měsíců, konečně 18, pozveš mě na pivo? Ne. Sorry, já nemůžu. To nejde. Takový tvrdý odmítnutí prostě. No. What you gotta do when the hounds are calling? Tak. To určitě vyjde za toho Dravena, když jsi takový god support. Jo, takže teď to zaručeně vyhráme, no. Vojta je jako Richard ze Super Sedusera, když vybereš tu nejhorší a nejobskurnější odpověď. Ne, ty jsou i horší. Hail to the king, baby. Ale ty ne, vlastně nemáš ráda Richarda, to jsi mi říkala a já jsem z toho byl úplně zklamaný. No, tak nevím, no. Je takový dost jako sliskej. What the f? Promiň, lásko, asi už nemůžu být na streamu. Cože, no tak já radši tebe. A ty mi to vyčteš? Tak já nevím. To je moc lacinej safe, špatně... Kdo to tady máš špatně nastavený z nás dnů teda? To je moc lacinej safe teda, ale jako... No ale tak zahrajeme... To... Tak co takhle zahrát Super Seducera spolu? Třeba tomu přijdeš na chuť. Nejste si spolu moc podobný, víš co? To by bylo blbý, kdyby se mi líbilo. Je takhle. Počkej, co? Jakože já nejsem absolutní alfa samec. Vztahu jako Richard? Ale to on není. Fakt? Tak jenom nechutnej. Já nevím, podle mě se v těm ženám chová s respektem, pokud zrovna nevybíráš ty troll odpovědi samozřejmě. Člověk asi nechápe, že když bude hrát hru pro děti, nevrátí mu to jeho dětství. Ty vole, Adame, tohle by jakoby sedělo, ale ty vole, to bychom neseděli hrát posraný volko, museli bychom třeba hrát
Já nevím, kurva, něco z 90. nějakého Duma nebo něco, ty vole. To je jinak takový prostě úplně out of place, jako zbytek chatu je prostě tady a ty prostě seš někde tady na písečku sám a něco si prostě křičíš do oblak. Davide, děkuju ještě jednou, děkuju. Adam píše hovna kkt. No, vždycky chat to prostě dokáže ty moje slova, ty vole, dát do jednodušší mluvy a prostě říct můj názor naplno. Hail to the king. Z Jančení, díky za 20 měsíců, děkuju. Lásko, máš Fall Guys? Že bychom zahráli Fall Guys někdy? Ne. Jak to, že ne? Ty nemáš ráda Fall Guys? Ne, já nemám kamarády. Tak ale teď máš mě, tak... Já ti to giftnu. Já to asi nechci. Proč ne, to je super cute, to se ti bude líbit, to je jak animák od Pixaru. Tak to ani náhodou. Čekaj, vím, jak to vypadá. Ahoj Vojto, já no, vím, že jsi se včera vyjadřoval, že toho nového Ratcheta už hrát nebudeš, ale nechceš to hrát, kvůli chatu, protože tam vzali sračky, nebo protože tě to moc sorry, nechytlo. No. Arte, dík za 59, děkuju, děkuju. A... Ne, mě Ratchet bavil. Draven does it all. Je taky no, ten na PS4. No jo, ty nemáš PS5, no. Postěžuj si, lásko. Ne, nebudu si stěžovat, já jsem spokl. Stejně, namlouvej si, že na to ještě nevyšly nějaký žádný dobrý hry. No však je to pravda. Mhm. Čekám na God of War. Aha. No ale až vyjde God of War, tak mi musíš oholit hlavu a udělat mi face paint. Já udělám cosplay a přijdu nahej na stream. S tou sekerou, co dostanu od té jako kovárny. Na stream, jo. Já myslím, že mě uděláš radost, jakože v soukromí a ty s tím budeš na stream. Bože. Tak obojí stínem, ale budeš mi se přelíčit. Mhm. Tak jako soukromí, dobře no, super no, tyvo. Mi uděláš ten face paint, já za sebe seru triko, vezmu tu sekeru a udělám ti to, co udělal Kratos s řeckým bohům. Přesně to chci. Oh bože, a dost, lásko, já se potřebuji soustředit na stream, okej? Okay? Tohle mě nemáš podporovat, soustředíme se na to, abych nemyslil žádný lázeň. Ale já jsem tvoje žena, já tě mám podporovat ve všem. No jo, ale ve správný čas. Já tak toho Gina nesnáším, jenom ho vidím. Kukuda. Já nesnáším tohle kombo. 70 kilo, 175 centiáků. What the f? Proč ten Thresh útočí na mě? Proč doslova ten Threshův nickname je osobní útok? To není vůbec vtipný. To vůbec není vtipný, chat. Však máš 165, děláš si prdele, ne? 165. Asko řekni, že mám 1,80 m. Ty vole, oni mají level 2 dřív. Metr 80? No. No, Vojta má 1,79 m. Fuuu. Saved. Ale no tak. Hail to the king, baby. Take my Spitfire. No, to není příjemný bod. Becky gang. Asi jiný gang, co? Když to byla ta reklama s Pavláskem, ne? No, ale tam byl i Kotek. Jo. To režíroval, hojka.
No. Prosím, kreši. Ty vole, on to prostě... A, ah, dobrý. Kurva, já jsem se měl ještě heal, no. Jsem idiot, jsem hloupý, hloupý kluk. Tak. Dobre. Zpátky na linku, baby. Kokonat, děkuju za 7 měsíců. Děkuju Arte za těch 59. To je Iron otazník, to není Iron, ty tupá píčo, to píšeš jenom proto, aby si prostě doufal v nějaký trigger na internete. Ale máš smůlu, kamaráde, ty si nikdo nerozbrečí z ranku, protože League of Legends rank pro mě neznamená všechno, já to nemainuju tu hru, ok? Mně jedno, já si nemusím dělat vrásky z toho, co si o mě myslí CZSK, toxická League of Legends komunita. Jsem svobodný od tvého judgmentu. Tvě dneska jsem si pustil nějakého českého Warzone streamera a říkám si, ty vole, ten Warzone, nová sezóna, nový Battle Pass, nový zbraně, určitě se budou bavit jenom o tom, o té nový metě a o tom, že ta hra teďko, kolik nového obsahu tam je. Doslova, jen co jsem to spustil, tak během 2 minut byla diskuze na tom streamu. Ty vole, už mám hotový Battle Pass. No a co ten Addis, ty vole, kdo mě tam včera beefoval? Já úplně, ty píčo, kámo, doslova nic se nezměnilo. Dobře, lásko. Ježiši, tenhle koko. To je tak nefér ten život! Ty vole, on to prostě přežije. A ten skurvený Nunu. Sem ještě přijede takhle. Právě jsem si udělal boží burger. Mňamy. Já jsem dneska moc nejedl, asi ještě musel udělat během streamu nějaký toast, ty vole. Ty si uděláš toastík? Cože? Ty si uděláš toastík? No, proč ne? Není nějak brzo na stream? Nikdy není brzo na stream. Nesmím se nechat hůknout. Je to jednoduchý. Nesmím se nechat hůknout. Teď nemá hůk. Aha. Prosím, ať si zase nepřijde ten nul. Bu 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 bu. Nasty, nasty. Hail to the king, baby. Kurva, oni už mají ultiny, ty děti. Misi jsou, děkuju za 49 tisíců, děkuju. Ty vole, mě se kamíš, kurva! Nebuď sprostá, lásko, okej? Okay? Já nemám rád, když holky nadávají. Občas se prostě nedá svítit. No, mně se teď nedá svítit v ložnici, já mám odebaný ty kabely v tom vypínači. Takže tam, kde máme společnou postel, je permanentně tmá teď. A nejde si nic udělat. A my jsme tam někdy svítili? Ha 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 ha!
Ale vážně. Ale vážně, lásko, to nebyla reference. To je, když impostor sabotuje elektrikál. Pepo, já mám takový pocit, že při porodu to by někdo sabotoval. Možná tak spoje v mozku. Ve skutečnosti, čet, co Denisa epicky netuší, je to, že jsem to sabotoval já. Abych se necítil insecure se svým agarčím tělem, chápete? Jdi do prdele, Trashy, s těma skurvenýma chytačkama, to není možný! Však jsem pod Turetou! Proč píše otazník ten džin? Prej kabely, prostě Metla nemůže přijet, aby měnil žárovku. To nebylo v žárovce. No jo, zase džin 3-0, ty velká, vysvážím to skurvenýho čempa. No a kdo má ty tři smrti? Cartmane, co je za pastu i pod převislým břehem číhá hbitý úhoř? Krásný, lásko. Kýla ještě k tomu epický Steel Drakea. To bylo perfektní. Včera si mi giftnul saba a dozvěděl jsem se to až teď. Lzl. Teď se giftuje hodně sabů, protože víš proč? Protože je milující komunita Agrbajů. Tady se negiftuje jenom mě. Ne asi, tady se negiftuje jenom lidem, co prostě za to mají platit. A podpořit nikoho. Proto tady každou chvíli lítají nějaký gifted saby a srdíčka. A podpůrné zprávy o tom, co si máte nainstalovat za BTTV emote. Tak 1000 lidí se tu miluje, zbytek jsou idioti. A tak to je na každém doslova, to je na každém Twitchi. Na tomhle kanále je třeba tak 2000 lidí, kteří by tady byli, i kdybych doslova streamoval prostě 2D anime hru z roku 97. Zbylí lidi jsou prostě náplava, který jsou tady podle toho, jak zrovna na tom jsou, jestli třeba mají co dělat, nemají co dělat. Je dobrá hra, není dobrá hra. Tudun, tudun. The day is my enemy, jako říká Castlevania Symphony of the Night. To byla lítec. Bacha. Padná má jenu náč. Na nekoparu bych ti sral, ty prase. To je ono, lásko. Ne, tak nechytnu určitě. Lásko, pusím, ale... Tak máš nějaký kill aspoň. Jo, to bych mohl. To je docela nice. Dobrý, že mám. Hurá. Report Garen AF Couples. Grule, dík za 38, z Dendo, děkuju ti za 24. Ale Doki Doki zahraješ v létě, že jo? Za 7k savů zahraju. OK, dobře, za 6,5k savů zahraju Doki Doki. Hned jak vyjde. Doslova day one release. Proč ne, udělám to. Zahraješ to sám od sebe, už si nelží. Pane, ale ty vole, ty prostě máš nějakou mylnou představu o tom, co já chci hrát a nechci. Dobře, takový epický save. Ale proč na mě pingoval ten Z? Nevím, ale jo, to bylo, dáky, jo. To bylo na tebe. Draven, why the fuck u red? Co?
Což by byl na redu, však red je sus. Já ti asi pošlu nějaký ASMR. Ne, ne, prosím, prosím, ne, Mongas, ASMR jsem impostor. Ne, to měl být půjky, na to flashoval kvůli tomu. Na mým streamu moc úspěch nemáš, píše hrdino. Co? Přesto tě mám rád. Ok, první otázka. Co? Druhá otázka. Jo. Třetí otázka. Proč? Tak, a teď jeď. Odpovědi. Proč mu? Za dobrotu dneska jsem byl na FB v jedné skupině, pozvěte své přátele a ukazovalo mi tam i tebe, že můžu přidat, ale je mi líto Vojto, my nejsme přátelé ani tě osobně neznám. Za prvý host, za druhý nechci ban, za třetí nemám na nájem. Unlucky. Cool. Ta poslední část, to jsem já během covidu. Ne. No. Tady Satureta na midu je tasty, to půjde dolů. Ninja Speedy, díky za 59, děkuju ti. Mě nemůžeš pozvat do přátel. Bohužel no. Já to mám zablokovaný. Jak ho střílí ta... What? Co to kurva? To není friendly? Ty vole, aspoň toho Nunua, no. Ty jo, lásko, kdyby si měl aspoň trochu damage, tak to možná dáme. Co? Dě? Jak aspoň trochu damage, už mám postavený shield bow. A kdyby tady ty dva, co stály celou dobu dole, něco udělali, taky samozřejmě. Tohle klipu do vole, clip it a ship it. Pavel bude mít easy views, ty vole. Doslova klip, ty vole, z 20-minutový Ubisoft konference, kde ty řekneš tři věty, má asi 180k na YouTube. Co na to říct? To je profitable business. Jumpoval. Jaj. To jak přežil? Ale za to na tě mám mezi přáteli LUL. Dono time, díky Ninja Speedy za 59, děkuji. Sorry, Hemeroid Ray, ale musím mít back, tohle to jako bolí. Na Ask FM tě mám mezi přáteli. What? Já nemám Ask FM. Plus naučit chat používat Dono time, jak je to mám kurva naučit? Já se doslova snažím naučit, jak to si dát samotný donate, chápeš to? Jsem donate baiter. Ne. Hezký. Snědl tě králík! Jo, což to je foreshadowing na tvůj reálný život, lásko. To je.
Ale kde je chránit? Právě teď plotuje, jak udělat to, co právě viděl v té videu, že? Kurva, mám 1.4, ty vole, za drive na 90 creepů, tohle je tak na píču, ta bot už je dávno. Je to v pohodě hra. Lásko, musí se mě držet, chápeš? Cože? To vyhrajem. To vyhrajem, pojď. No jasně, že jo. O tom nepochybuju. No. I've got pain to serve. Králík. Dobře. Absolutně epický zvuk. Macha tady nikdo. Tady nuno. Jo, aha, a ten Zed jako... On řekl ne, já šel domů. Ne. No, no. Krásný. Bylo to rychle zbyslé 9 lepší než předchozí díl? Ne, předchozí díl byl dost dobrý, ale ty vole, jako co se týče popcornákovýho akčňáku, ale tohle je mnohem horší. Tohle je fakt jako, tohle je to nejhorší, co tohle série může být. To, že to nedává smysl. Že to je dementní, že tam jsou furt plot twisty, že to je jak mexická telenovela zamotaný. To už tak nějak jako očekáváš. To, že tam prostě nebude žádná fyzika, jasný. Ale tohle je to nejhorší, co můžou tyhle filmy být. Tohle je nudný. A měli dobrý popcorn na škole. Jo. Tak minule ti nechutnal. Tak protože jsi to sama viděla, že byl krapítek, jako už ty vole chvilku tam jako byl. Díky Honzo za 27 měsíců, Ninja Speed X 50. Otázka na Asku, Agraeli kouříš, před vyše 1 rokem nekouřím, nejsem čurák. OK, to nejsi, ty gachy hyper. Vole, já jsem nikdy nebyl na Asku, na co se mě ptáš, ty vole. Amorant má 21k savů, to je přehnaný. Tak jako 21k savů není jako zase tak přehnaný s americkýma platama a celosvětovým dosahem, že jo? Tady jde spíš o to, jakoby za co je těch 21 000 savů. Tam není tolik šokující to číslo, jako spíš ty vole... ten typ obsahu, že jo? Jako Ludvík ty vole nafarmil trošku víc savů během toho sabatu. Jdi do prdele, či? Oh. No, aspoň má jistý tu ulti, no. Alan! To je fakt party dneska na tom midu. Proč jsem tu sama? Já už jdu. A to není na tebe, kde je ten zbytek prostě? No, Hemeroider pušuje top. A zbytek tady tak nějak běhá po linkách, protože nechce jít do fightu. Super. Way too dunk. Zase koulí.
Cože? No vlastně on vybouchne. Pojď Zed, to je ono. On se načaržuje, pak exploduje. Konečně uvidím výhru, bude výhra. Ne, nebyl jsem s českým dubbingem, jsi magor. No nic, čas zjít barona. To je svině, ten Nunu. Ty, můj PC má asi jak 98 stupňů. To máš docela na píču, no. To má můj byt. Ne. Tam stojíš. Moment, já něco čekuju. Zase nějaký streamerky? Já se nedívám na žádný streamerky. No tak pojď. Čau, to na Twitchi jsou tři český bisexuální autisti, včetně tebe. Jeden má 5 diváků a druhý 4. Jseš prostě top best of Czech bisexual autism kategorie. Dík, dík. Já vždycky se snažím být na tom prvním místě. Striving for perfection, takzvaně. To je must, já to nebudu slízat, ale to je na doslova opak. Už to mám doslova asi jak pátý stream. Jo, zaplať ty daně. No konečně. Aj. Zase ten král. Lolando. Všichni králici nejsou takový. Jo, nadechni se toho houpy. Yes!
Celou hru nic nedělá a pak si dá kvadru. Draven dominance. I am currently a problem. Easy jako svině. Takhle to má vypadat, more. Kurva, já jsem dobrý. Skvělá hra, lásko, jako vždy si to potahala, nejlepší support EU, ne? Prosím tě. Tak, dám ti srdíčko. A dám ti šáteček. No nic, 20:30, já musím jít do práce. To jsi nebyl doteď? Ne, to teďko to byl chill, teďko musím zapnout opravdu ten jo hype mod, vzít si kšiltovku, podívat se a zareagovat na memenky a herní trailery a bejtit Duna. Jo, takhle. No. Dobraš, tak já mezím. Tak se mějte, čete. Taky lásku. Tak to. Měj se, zlato. Uvidíme se brzo. Mhm. Oh.